Ahoj, já jsem Aleš a hrozně rád chodím na živou muziku, na koncerty, do malých klubů, hudebních hospod, hudebních barů a různých dalších kavárniček a dalších míst, kde se buď pořád nebo občas hraje živá hudba. Každý týden sleduju programy více než 55 takových hudebních klubů v Praze a okolí a vybírám pro sebe a pro vás to nejzajímavější, nejlepší a nejzábavnější, co se kde hraje. Je tady další pankulturní přehled. Týden od 26. února do 3. března je nadupaný muzikou. Takže v pondělí 26. února v Music Baru Futurum vystoupí americká rocková kapela Dead Poets Society. Hrajou hodně moderní rock, který zasahuje i do jiných žánrů. Pro mě starýho páprdu je to už malinko uřvaný, ale všem pod 40 by se to fakt mohlo líbit. A jejich předkapela Ready the Prince zní taky skvěle. V úterý 27. února jsem pro vás vybral dvě strašně zajímavé akce. První je v klubu Klubovna. Hrajou tři kapely. Matertua punk, ale vlastně tak trochu nepunk. The Ashtrays, New Rock'n'Roll a The Last Safety Match Indie. Matertua už jsem naživo několikrát viděl a vždycky mě moc bavili. Určitě to bude super i v úterý v Klubovně. Další úterní pecka bude v Jazzdoku, kde hraje kapela Move. To je taková senzační míchanice jazzu, rocku, psychedelie, samplů, skvělých kytar. Hrozně si ty koncerty užívám, akorát zase občas nestíhám, kterýho muzikanta sledovat dřív, kolik se tam toho děje. A v kapele hrajou samý špičkový muzikanti. Marcel Bárta na saxofon, Jiří Šimek elektrickou kytaru, Jakub Zítko synťáky a varhany, Jakub Vejnár baskytaru a na bicí Roman Vícha. Muv v Jazzdoku v úterý 27. února. Ve středu 28. února můžete například do Kaštanu, kde zahrají Načeva a Zdivočelí koně, na Pankáče do strahovského klubu 007, kde zahrajou Přísun povolen, Ravachol a Springless. Další zajímavá akce 28. února je v Lucerna Music Baru, kam v rámci evropského turné přijedou američtí Harp Twins. To jsou takový dvě stejný víly, hrajou na stejný harfičky. Přivezou si sebou ještě Wolfgang Twins, což jsou zase dva takový statní vikingští bubeníci. Mě tam ale osobně nejvíc láká kapela Deloraine, což je podle mě momentálně nejlepší pagan folková kapela u nás. A jestli je neznáte a do Lucerna Music Baru se nedostanete, tak si aspoň najděte nějaký jejich videoklip. Čtvrtek 29. února. Jo, máme přestupnej rok. V klubu Kamína Boat zahraje Mucha, což je Nikola Mucha s celou kapelou. A u Vystřelenýho voka Phil Schenfeld a Southern Cross, ovšem už bez mýho oblíbeného Davida Babky. David Babka je excelentní hráč na kytaru a pedal steel kytaru. Předevčírem jste ho mohli vidět v ikonách Kamila Střihavky, kde hrál dokonce na dobro a na lap steelku. V pátek 1.3. opět senzačně švihlá Mucha v klubu Kamína Boat a v music klubu Futurum senzační americká rocková parta Dirty Honey. Moderní sound, ale spousta prvků ze starého dobrýho rocku a hard rocku. Jestli máte rádi třeba Led Zeppelin nebo starý Aerosmith, určitě se vám budou líbit i Dirty Honey. V klubu Kaštán pro změnu klidnější muzika a krásný český texty kapela Srdcovice a Tajné slunce. To je rock, folk, blues se skvělejma textama Filipa Píchy. A naopak pořádný Bengál bude v pátek ve smíchovský hospodě Broke, kde zahrajou Pigstyle, Trash Rock'n'Roll, Aggressive Tyrants, Grind Hardcore a moje oblíbená parta Halalí. Píšou, že prej metal pro holky, ale je to skvělej a děsně zábavný grind punk se super textama. No a v sobotu v klubu 007 Strahov Vibrator, Trash Metal a Alaverdi, Hardcore Crust. V Davidské klubovně berlínský postpunk Excessive Visage a v klubu Punktum Petr Bursa a Fae Bestia. Oba hodně osobití umělci, elektronika,
experiment, spíš klidnější, táhlejší plochy. U Petra je tam hodně cinkátek a oba hodně osobitý vokály. No a v jazz klubu u staré paní Petr Kalfus Trio. Petr Kalfus je senzační saxofonista a v kapele ho doplní ještě Jan Andr na varhany a klapky a Tomáš Hobzek na bicí. A v neděli 3. března v klubu Vagon 3 zajímavé kapely: Zazarazy, alternative grunge, Influx, grunge progressive a Traffic Trouble, hardcore. No, mně přijdou i docela punkový, takže palec nahoru. No já myslím, že nabídka na příští týden je zase slušná. Z těch 16 koncertů a více než 30 kapel věřím, že si určitě vyberete. A třeba se i někde na nějakým koncíku spolu potkáme. A neváhejte mi napsat dolů do těch komentářů, kde jste byli a co se vám nejvíc líbilo. A předesílám, že ten následující týden je taky zatraceně zajímavý. Takže jestli ho chcete nepropásnout, zapněte si tady někde ten odběr a zvonečky a praporky a pacičky, co na vás na vaší platformě vyskakuje, aby vám příští pankulturní přehled neutek. Přeju vám hezký hudební týden. Pojďte s námi na muziky, užijem si každý den do klubu či do putiky s pankulturním přehledem. Nesmím plácat do kolen. Leze to do mikrofonu, že jo? Na ramenou mi sedí bílí ptáci. Přivezou si sebou ještě Volga. Já to neřeknu, vole. Přivezou si sebou ještě Wolfgang Twins. To jsou zase dva takový statní vikingští chlapíci, co bubnujou. Chlapíci, co bubnujou, jsou přece bubeníci, ne? Tak proč neřeknu bubeník, vole? Předevčírem jsem ho viděl v Ikonách. Jak se jmenuje ten blondiák, vole? Ne, ten kanál není pro děti.